Vážení diváci, vítejte u nového dnešního videa. Máme tady balíček, který jsem si dnes vyzvedl na balíkovně a je tam věc, na kterou jsem hodně zvědavej. Od společnosti Ruční nářadí CZ, nebo z tohohle e-shopu, jsem si objednal dva kotouče do uhlové brusky a do mé pily Parkside. Obě dvě nářadí vám představím v tomhle videu, jak tu uhlovou brusku, tak tu moji stolní pilu. Používal jsem samozřejmě obyčejný kotoučky, takový ty karbonový, nebo co to je za materiál, nevím, jak se tomu přesně teď říká. Samozřejmě mají své nevýhody, ten kotouček ubejvá, jak řežete, poměrně rychle, takže je to docela problém, u té flexi ani ne, ale u té stolní pily samozřejmě jo, protože se vám sníží ten průřez té pily, nebo velikost toho předmětu, který můžete rozřezat. Takže jsem se rozhodl, viděl jsem na to už nějaké recenze na YouTube, tak jsem se rozhodl, že to taky vyzkouším, že vám to natočím a něco vám o tom povím. Takže jsou tu dva kotouče, DeWalt Extreme Metal. Koupil jsem si 125mm a 180mm. 180 kotouče do toho Parkside a 125 je do týmí uhlový brusky Bosch. Já jsem na to hrozně zvědavej. Cena je tam samozřejmě hodně vysoká, nebo hodně vysoká. Ono zase to má vydržet velmi dlouho oproti těm klasickým řezným kotoučům. Ta výdrž bude asi obrovská. A další věc, která se na tom líbí, je zdravotní hledisko, že z tohle kotouče se prostě nebude uvolňovat tolik toho, těch nečistot, těch zdraví škodlivých pár a těch, jak bych to řekl, těch ne pilin, ale toho obroušeného materiálu. Takže tahle to vypadá. Kotouč 180, to je na tom nalepený, a 125. Dovolte mi, abych vám představil první z těch dvou strojů. Je to Parkside PMTS 180A1. Na YouTube už pár recenzí o tyhle pile bylo, ale nebyl jsem vždycky jako úplně spokojený, nebo mám trošku asi jiný názor na tu pilu, než zaznělo jinde, tak jsem si řekl, že to takhle v kostce představím, když mám ten nový kotouč. Co na to říct, je to inzerované jako diagonální pila na kov, má příkon 1280W, jeden z těch youtuberů, který na to recenzi dělal, se stěžoval, že to je strašně málo. Mně osobně to přijde dostačující. Otáčky jsou 7700 otáček za minutu, což to už je, to by mohlo být určitě víc. Ty kotouče 180mm jsou dělané na 8500 otáček. Tudíž ta pila by mohla být o něco rychlejší, ale neřeže to vůbec špatně, což to si pak ukážeme. Dá se tím řezat profil do hloubky až nějakých 5 cm. Tam je trošku problém u těch běžných kotoučů, že ten kotouč vám po pár řezech prostě zmenší ten průměr a ten prořez nebo průřez se velmi zmenší. Tady je takový doraz, já jsem si ho povolil, aby ta pila šla níž, ale pak vám to naráží do toho upínání. Nějaké nevýhody té pily, když to vezmu z druhé strany, výhody jsou, přijde mi to robustně zpracovaný, funguje to dobře, někdo si stěžoval, že má vůli v tom uložení, v tom kloubu, kde ta pila je přidělaná k tomu podstavci, já to mám velmi tuhé, nemůžu si stěžovat vůbec na nic, ta pila řeže hezky. Je trošku problém nastavení toho úhlu řezu. Já vím, že mi to vychází nějak o 5 stupňů špatně, teď nevím, jestli do plusu nebo do mínusu, ale když člověk tu pilu si nastavuje, je dobrý si udělat řez na nečisto, zjistit, o kolik vám to ujíždí, pak už si to nastavíte a ta pila řeže hezky. Já jsem tím řezal už poměrně dost a nemůžu jako tomu vytknout, že by to řezalo nějak špatně. Je tam prostě nějaká odchylka, s kterou musíte počítat a když si počítáte, tak jako pak řežete krásně přesně. Dalo by se udělat takový tuning, tady ten držák je vyšší než tady ta část,
Takže kdyby se to tady zařízlo, dalo by se asi ještě tou pilou trošku nižší ponořit do toho podstavce. Což to by zase jako trošku zlepšilo funkci té pily, protože každý milimetr toho utopení, ponoření té pily je určitě znát. Pro mě taková největší nevýhoda je ten systém toho seřizování toho dorazu nebo toho vodítka. Je to tady ve spod, na tom je ta pila, je to takový pomocí takového plastového kolečka a je to takový prostě, jako, je to hokej horší. No. Ale zase jako ta pila se dá koupit za nějakých 1700 korun, což to mi přijde prostě skvělý. Dodílný, super pomocník, vůbec nelituju to, že jsem si tu pilu koupil. V té pile dostanete dva imbusové klíče, které jsou potřeba na výměnu kotouče. A jsme u druhé pily, která dostane ten diamantový kotouč v průměru 125 mm. Jedná se o pilu Bosch GVS7 125 Profesionál. Měla by to být, nebo takovou největší výhodou té uhlové brusky je její hubená rukojeť, která by měla být v téhle výkonové třídě snad ze všech uhlových brusek nejmenší. A opravdu krásně se drží, výborně padne do ruky i levákovi. Četl jsem si recenze a každý si to tam chválil, že jako ta bruska opravdu skvěle padne do ruky. Ten obvod rukojeti je nějakých 176 mm. Motor má příkon 720 W, výkon je 300 W, otáčky maximální jsou nějakých 11 000 otáček za minutu a jak jsem zmiňoval, jde na ní kotouč o průměru 125 mm. Pořád je tu aktuální model. Co se týče nějaký výdrže životnosti, úplně super, nařezal jsem svou pilou, nabrousil toho opravdu hodně. Asi nějaká nevýhoda ani mě nenapadá. Možná tady ještě to vlastně uhlová bruska ještě na šňůru, není aku. Já jsem přímo i brusku se šňůrou scháněl. Mám to hlavně do dílny, kde mě ten kabel nevadí, kde mě spíš vadí to, že se to nářadí vybíjí. A kdybych to měl srovnat třeba s uhlovou bruskou Ryobi, co máme v práci, tak u té uhlové brusky výdrž baterky není nějak extra velká a je hrozně znát, jak se ta baterka vybíjí. Když dáte nabitou baterku, ta pila ještě řeže relativně dobře, nebo bruska, a jakmile už jste na půlce baterie, tak už ten výkon jako rapidně klesá a ta práce s tím není jako příjemná. Takže do dílny spíš doporučuju uhlovou brusku, která je na 220 a když si koupíte nějakou takovou značku, máte k tomu i dlouhý kabel. To bych se chtěl vrátit k té pile Parkside, tam má taky asi 2-metrový kabel a je to super, některý ty levní výrobci vám k tomu dají půlmetrový kabel a pak zase utáhne prodlužovák a je to k ničemu. Takový důkaz, že tu pilu hodně používám. Mám tady k tomu chvíli kufr, kam jsem si dal různé kotouče. Mám tam různé leštící, brusné, řezné. Tady mám ještě nenačatý balík kotoučů. Mám tady takovouhle sadu zase Parksideu. To jsem si koupil, protože jsem potřeboval dosáhnout nějaký částky, abych měl poštovní zadarmo. Jo, různý brusný kotouče, diamanták na dlažbu, už velmi letitej, ale funguje pořád parádně. A tady jsou ještě nějaká gumový leštící talíř, koupený v obyji. A na ten talíř jsou tu nějaké směrky, takže to mám takovouhle sadu. No a opět přesunu se do garáže a něčemu nařežem. Tak, přesunuli jsme se do dílny, máme tu nějaký materiály, který zařízneme, máme tam teď ten diamantový kotouč DeWalt, takže všechny materiály si nařežeme tím DeWaltem. Máme tu standardní železo C-profil, máme tu čtyřhrán nerez, máme tu hliníkový profil na fotovoltaiku, je to lehoučký hliník, a máme tu tenhle ten brutálně drahý měděný špalík. Takže my si teď všechno zakrojíme tím DeWaltáckým kotoučem,
A pak zkusíme kotouč na materiál tomu určený. Já nemám kotouč na měď, takže si vyzkoušíme, srovnáme si kotouč DeWalt versus kotouč na železo, kotouč na nerez, kotouč na hliník a teď to je takový prostě bonus, uvidíte, jak to chroupe měď. A pak to samý tak nějak zkusíme s tou mojí flexou Bosch 125. Takže já si myslím, že můžeme se do toho pustit. Začneme zlehka. Železo versus kotouč DeWalt. Tak, kotouč DeWalt versus nerez. Hliníkový profil versus kotouč DeWalt. Teď vám prozradím, že to je nejhorší materiál, který na to můžete řezat. To vůbec nepůjde. Uvidíte sami, to bylo peklo v práci. Trvá to a kvalita toho řezu je naprosto otřesná, je to prostě samý otřep. Kotouč DeWalt máme venku, je tam originální původní kotouč Parkside na ocel. Byť už teda trošičku zhublý, ale to nevadí, prostě když se řeže, ten kotouč ubejvá, takže vždycky neřežete se 100% novým kotoučem, nebo malo, když řežete se 100% novým kotoučem. A prostě je to tak, berete to jako tak, že ten kotouč už je třeba o centimetr jako menší, že je prostě zrušený. Takže samozřejmě novým kotoučem by ten řez byl rychlejší, s menším počase řezání, kdyby vám zhubil ještě víc, by to bylo pomalejší, takže tohle berte jako průměr to snad nebude. Takže jdem si to zakrojit. No, bylo rychlý, ale je to pěkný smrad. Tak, já myslím kotouč na nerez, zakrojíme nerez. Takže bych chtěl říct, že ten kotouč Parkside od Nova neřezal vůbec špatně, jo? Že to nebyl vyloženě špatný, že bych vám řekl, vyhoďte to, kupte si jiný kotouč na železo, to v žádném případě. Já s tím kotoučem jsem, jako dá se říct, spokojený, už taky má svým nařezaný, proto je právě tak opotřebovaný a řezal velice slušně. Takže když si tenhle svoje koupíte, nemusíte jako preventivně kupovat nový kotouč, že vám ten Parkside přijde blbě na nic. Takže kotouč Optima Profi na nerez. Někdo dělá, že si kotouče popisuje, aby kotoučem neřezal nerez i železo. Já dělám to, že si vždycky kotouče měním. Takže u mě kotouče na nerez se používají vyloženě na nerez, kotouče na železo. Jo, takže takhle to dělám já.
Tady ještě vidíte původní povrch, je to takový hodně, zase hodně tu má velký tyž otřepy. Já si myslím, že s kotoučem nerez klasiku to dá lepší. Dáme trošku méně, nemám jako ztrátu materiálu. Takže to bylo fofer, vážení diváci. A kvalita řezu? Dá se říct, že daleko méně otřepu, daleko čistší řez než s tím devoltem. Opět kotouč Optima Profi, tentokrát speciál na hliník. Takže hliníkový profil na fotovoltaiku a kotouč určený na hliník, klasika. Kvalita řezu, myslím si, že tak mnohonásobně lepší než s tím kotoučem DeWalt. Takže náš test kotoučů a taková malá recenze uhlové brusky a té diagonální pily Parkside je za náma. Z toho testu to vyplývá, že klasický kotouč je lepší určitě než ten DeWalt Extreme Metal diamantový kotouč na kov. Já bych to úplně jakoby takhle černě neviděl. První věc, co bych se chtěl zmínit, je řezání hliníku. Pokud chcete řezat hliník a ne si uříznout ostudu, vemte si do flexi kotouč na hliník nebo klasický karbonový kotouč na kov. Tomu kotouči DeWalt ten hliník opravdu hodně nechutná, máte z toho pak takovýhle výstup, takovýhle odrbaný, hnusný hliník. Já jsem si tu moji diagonální pilu vzal na stavbu, hrdě jsem si k tomu vzal ten kotouč DeWalt, že tam budu jako za krále, že to tam nařežu úplně nádherně. No, ten kotouč se mi v tom sekal, celá ta pila se mi zastavovala, lezlo mi z toho tohleto, byl jsem naštvaný úplně prostě naprd. Pak jsem předal ten hliník, kotouč na hliník, klasický karbonový, nebo co to za materiál, a to řezalo úplně jak do másla. Takže pokud fakt dáte fotovoltaiku nebo řežete hliník, na ten kotouč do ovoce vykašlete. Na druhou stranu možná, kdybyste řezali nějaký normální hliník, třeba takovýhle profil, ale z hliníku, asi by to fungovalo zase líp. Teď ten profil je prostě složitý, jsou tam různý komůrky, různý výstuhy, aby to na ty panely na střeše drželo, aby to odolávalo zubu času, takže tak. Takže možná, že zase jako klasický hliník, třeba tyč nebo pás, by to vrzalo taky úplně jinak. Co se týče nerez a ocel, DeWalt si s tím poradil velice hezky a já už jiné kotouče než ty DeWalt Extreme na nerez nebo železo nepoužívám. Ono to třeba na tom videu vypadalo, že klasický kotouč je rychlejší, ale jo, je to tak. Nicméně ten kotouč vám rychle ubejvá. Já tady za mnou vidíte nařezané profily na regály, které teď dělám. Tady jsou ještě dalších 5 na zemi. Nařezal jsem to všechno tím kotoučem DeWalt Extreme na kov, tím velkým 180 mm. Musím říct, že po tom řezání mi díla nesmrděla tak, jak po tomhle testu, kdy vlastně se vám ten kotouč pálí, ten klasický, je z toho hafojsker, je z toho smrad, je z toho práh. Využití těch kotoučů DeWalt Metal je daleko čistší. Takže jako hygiena úplně někde jinde. Výdrž kotouče úplně někde jinde. Oni tam uvádí, že ten kotouč by měl vydržet někde 1000 řezů. Což já si nemyslím, že by byl nějak tupější po tom, co jsem tady všechno nařezal. A to, jak vidíte, je řezů jako strašně, strašně hafo. Takže za mě, já už jiné kotouče nepoužívám. Mám tam samozřejmě nějaký ty od Parksideu, nějaký ty Lux Tool, který jsem si kdysi koupil. Mám je pořád, kdyby náhodou někdy něco, třeba nějaký hliník. Ale ve flexe i v té diagonální brusce na kov od Parksideu mám nasazený trvalé ten DeWalt a jsem si maximálně spokojený, neměnil bych.
Samozřejmě pokud vám jde, jste třeba nějaký profík, jde vám o čas, potřebujete něco krajet hodně rychle, pak možná se vám ten klasický kotouč karbonový moc to je, vyplatí víc než ten DeWalt Extreme Metal. Ale pro kutila, já jako kutil vidím rozhodně v tom kotouči výhody a jak říkám, až mi to slouží, koupím si ho znova, jsem si maximálně spokojený. Spokojenost s flexou, spokojenost s tou pilou taky a možná bych uvítal u té pily trošičku silnější motor, ale to už bych asi chtěl moc. Takže to by bylo z dnešního videa všechno. Mějte se hezky a u nějakého dalšího zase někdy ahoj.